Následujících 35 let budu místo kupování kávy v kavárně peníze investovat každý měsíc do ETF kopírujícího index S&P 500. A na tomto kanálu vám budu pravidelně ukazovat, jak se portfoliu daří. Můj plán je jednoduchý. Mnoho lidí chodí na kávu do kaváren. To dává smysl. To je samo o sobě v pohodě a občas si tam taky zajdu. Někteří lidé ale kavárnu navštíví klidně i několikrát denně. A jasně, naprosto chápu, že se jim tam lépe pracuje, nebo že to považují za dobré místo na setkávání. V dnešní době ale za kafe v kavárně necháte klidně i stovku. A nebavíme se tu jenom o kávě. Průměrný Čech utratí za zlozvyky přibližně 3000 korun měsíčně. Za tvrdý alkohol dáme 537 korun měsíčně. Za lahvové pivo vytáhneme z peněženky dalších 483 korun měsíčně. A úplně nejhorší jsou cigarety, které ubírají z průměrného měsíčního rozpočtu člověka přibližně 1560 korun. 3000 korun měsíčně rozhodně není málo. Jak vám ale v tomto videu ukážu, mají ještě větší vliv na naše finance, než si na první pohled můžete myslet. Už nějaký ten pátek točím videa o financích, kde se snažím ostatním ukázat mou cestu a předat jim nějaké užitečné informace. Momentálně už jsem ale ve velmi odlišné situaci, než když jsem začínal. Spravuji portfolio s více než 7 miliony korun a mnoho začátečníkům tedy mohou přijít informace, které ve videích říkám irelevantní. A tady přichází celá pointa tohoto videa. V tomto videu vám chci ukázat, že i malé změny ohledně našich financí mohou mít obrovský vliv na naši finanční situaci. A investování pár stovek každý den nám za desítky let může přinést klidně i miliony. V tomto experimentu vám chci dokázat, že i od nuly se dá začít. A že to zvládne opravdu každý. Můžu vám sice ukazovat tisíce grafů, mluvit o složeném úročení, inflaci a ETFkách. To všechno je ale jen teorie. Hodně vzdálená od reálného světa a reálných výsledků. Můžu vám to vysvětlovat, kolikrát chci. Možná ale bude lepší, když vám to prostě ukážu v praxi. A proto v tomto experimentu, který bude trvat dekády, vám chci ukázat, jak to může fungovat s reálnými penězi, které budu investovat přes reálného broukra. A je už jen na vás, jestli se ke mně v tomto experimentu připojíte, anebo ne. Jak to tedy bude probíhat? Každý měsíc nakoupím nízkonákladové ETF kopírující index S&P 500. A budu ho kupovat bez ohledu na to, zda jdou trhy nahoru a nebo dolů. Po nákupu na tyto investice zapomenu a nebudu na ně sahat až do doby, než půjdu do důchodu. Ve své podstatě je tento přístup jednoduchý. Kombinuje ale několik žádoucích věcí z oblasti osobních financí. První je, že omezím své výdaje a každý měsíc budu investovat to, co jsem ušetřil. Jak už jsem zmínil na začátku tohoto videa, lidé dokáží každý měsíc utratit tisíce korun za úplné blbosti. A omezení alkoholu a kouření prospěje nejen vašemu zdraví, ale i vaší peněžence. Utrácení za drahé oblečení, předplatné, které reálně nevyužívám, a asi dalších milion věcí se vám opravdu hodně rychle nasčítá. A pokud dokáže člověk omezit některé výdaje, které nejsou nutností, může vzniknout dostatečný prostor k tomu odkládat nějaké peníze na horší časy. Tyto peníze můžeme například nechat u banky na běžném účtu. A nebo pokud bankám nevěříme, peníze vybrat a dát si je třeba pod polštář. Někdo by možná dokonce investoval do sejfu, aby mu nikdo peníze neukradl. Všechny tyto přístupy mají ale jeden velký problém. Když ty peníze dám do sejfu a za 30 let tenhle sejf otevřu, budu tam mít pořád stejné množství peněz. Takže jsem žádné peníze nevydělal. To ale není vše. Jelikož existuje něco, čemu se říká inflace, a postupem času jdou ceny produktů nahoru, za ty peníze si za 30 let koupíme méně věcí, než bychom si koupili dnes. Když tedy nechceme, aby inflace užírala každý rok část našich úspor, můžeme se snažit peníze investovat a nějakým způsobem je zhodnotit. Tady je třeba dodat, že každá investice s sebou nese určité riziko. A byl bych velmi opatrný, pokud se vám někdo snaží prodat produkt, který tvrdí, že vám dokáže zajistit 15% návratnost bez rizika. Když koupíte akcie společnosti, riskujete, že společnost zkrachuje. Když koupíte byt, riskujete, že ten byt klesne na ceně, anebo že vám ho nájemník zničí. A naprosto chápu, že při pohledu na tyto věci si začátečník řekne, ne, investování zní až moc riskantně a zní to jako hodně práce. A pro některé lidi je to naprostá pravda. Pokud vím, že za rok budu ty peníze potřebovat k tomu, abych opravil byt anebo splatil dluh, nedává smysl tyto peníze investovat do akcií a ETF.
trhy jsou prostě volatilní a je možné, že za rok akciové trhy spadnou klidně o 20 nebo 30%. V dlouhodobém časovém horizontu se ale akciovým trhům většinou daří a americký akciový index S&P 500 dokázal historicky zajistit investorům návratnost okolo 10% ročně. A jak si ukážeme později v tomto videu, čím déle investujete, tím menší je pravděpodobnost, že proděláte peníze. Index S&P 500 se skládá z 500 největších amerických společností. Když tedy kupujete ETF kopírující tento index, vaše peníze se automaticky rozloží do těchto 500 společností na základě jejich velikosti. Čím větší je společnost, tím více peněz do ní investujete. Například dnes byste investovali 7,33% do akcií Microsoftu, 7,27% do akcií Apple, anebo třeba 0,53% do akcií McDonald's. Další super věc je, že se nám tohle ETF automaticky každé 3 měsíce rebalancuje. Takže podle toho, jak se společnostem daří, se akcie buď přikupují, anebo prodávají. Jediné, co budeme muset každý měsíc udělat, je přihlásit se do aplikace broukera, vložit své peníze a zadat příkaz k nákupu. Celé to zabere méně než 5 minut. Ještě předtím ale dává smysl podívat se na tento graf. Pokud jste v posledních 94 letech investovali po dobu jednoho roku do indexu S&P 500, v 73% případů jste vydělali peníze a ve 27% jste peníze prodělali. Pokud jste ale investovali po dobu 3 let, tak jste měli 84% pravděpodobnost, že vyděláte peníze. Pokud jste investovali 5 let, tak jste měli 88% pravděpodobnost, že vyděláte peníze. A pokud jste investovali 10 let, tak jste měli 94% pravděpodobnost, že vyděláte peníze. Co to znamená? No, znamená to, že čím déle člověk investuje, tím nižší je pravděpodobnost, že prodělá peníze. A ano, pořád existují období, kdy jste i po 10 letech prodělali peníze. Tady ale přichází na scénu problém této studie. Tato studie předpokládá, že jeden den nakoupíte akcie a následně 10 let ani nepřikupujete, ani neprodáváte. V našem experimentu ale budeme nakupovat každý měsíc. A to nám pomůže ještě více zvýšit pravděpodobnost, že vyděláme peníze. Představte si nejhorší možné načasování, kdy akcie nakoupíte na úplném vrcholu, předtím než nastane obrovský pád. Pokud i nadále budete akcie překupovat, bude se vaše průměrná nákupní cena výrazně snižovat. Je to jednoduchá matematika. Pokud investujete 1000 dolarů a na vrcholu koupíte 10 akcí za cenu 100 dolarů na akci a následně cena akcí spadne na 50 dolarů, můžete v tento moment přikoupit za stejnou částku 20 akcí. To znamená, že jste celkem investovali 2000 dolarů a vlastníte 30 akcí. Průměrná cena, za kterou jste jednu akci koupili, je tedy 66,6 dolarů. Stačí vám tedy, aby se cena akcí vrátila k hranici 67 dolarů a v ten moment už opět vyděláváte peníze. A to je velký rozdíl oproti studii, ve které byste museli čekat, než se cena dostane opět nad hranici 100 dolarů, abyste začali vydělávat peníze. To znamená, že při provádění dollar cost averaging byla historicky pravděpodobnost, že vyděláte peníze, ještě více nakloněna na vaši stranu. Mimochodem, dollar cost averaging znamená jen pravidelné nakupování například každý měsíc za stejnou částku, což je přesně to, co budeme v tomto experimentu dělat. OK, jak tedy prakticky začít? No, první krok je vytvoření si účtu některého z akciových brokerů. Osobně používám 7 brokerů a v popisku videa najdete affiliate odkazy na všechny brokery, které používám. Pokud tedy chcete podpořit tento kanál, můžete se registrovat přes některý z odkazů. U Trading212 dokonce za registraci přes můj odkaz dostanete akcie zdarma v hodnotě až 100 eur. Dnes jsou akcioví brokeři hodně vyrovnaní a pokud chcete video, které zkoumá brokery více dopodrobna, můžete mrknout na mé srovnání brokerů. Prakticky každý broker bude pro účely tohoto videa dostačující. Jelikož ale budeme investovat menší částky každý měsíc, vybral bych některého z bezpoplatkových brokerů. Takže eToro, Trading212 anebo XTB. U eToro mám osobně problém s tím, že poměrně dost lidí kopíruje mé obchody. A proto se nehodí, abych na tom účtu prováděl nějaké experimenty. Takže jsem se rozhodl pro tento experiment zvolit brokera Trading212. Po provedení registrace a získání akcie zdarma pomocí promokódu v popisku tohoto videa musíme každý měsíc dělat dvě věci. První je vložení peněz. A druhý je samotný nákup ETF kopírujícího index S&P 500. Tento druhý krok se dá ale zautomatizovat. Pojďme začít prvním krokem, vložení peněz. Trading212 nám umožňuje vložit peníze bankovním převodem a neúčtuje si za to žádný poplatek. Nicméně, jelikož nemají bankovní účet v Česku, tak musíme peníze posílat jako zahraniční platbu. A tento příkaz má drtivá většina bank spoplatněný. Což je škoda, protože úplně nejpohodlnější by bylo nastavit si trvalý příkaz a peníze každý měsíc posílat na bankovní účet Trading212.
Zaplatili bychom sice poplatek 0,15% za měnovou konverzi, v porovnání s ostatními brokery je to ale pořád nejlepší. Dokud ale Trading212 nebude mít český bankovní účet, kam bychom mohli vkládat peníze bez poplatku, budeme muset naší bance platit poplatek za zahraniční platbu. A to může být klidně třeba 100 korun. A když investujete 3000 korun, tak se to hodně rychle nasčítá. Dá se to obejít tím, že použijete kreditní kartu k tomu, abyste vložili peníze. Ale opět tady máte poplatek 0,7%. Takže já osobně se budu snažit tento poplatek za vklad obejít a vložit peníze úplně zdarma. Už několik let používám k placení a k měnové konverzi aplikace Revolut. A nemůžu si ji vynachválit. Na investování je sice na nic, ale pro směnu měn je úplně geniální. Stačí si tu aplikaci stáhnout, zaregistrovat se a následně můžeme každý měsíc, například pomocí kreditní karty, vkládat zdarma české koruny na Revolut. Tam potom můžeme každý měsíc směnit až 25 tisíc, a to bez poplatku, aniž bychom si museli kupovat nějaké členství. Jen si musíme dávat pozor, abychom směňovali přes všední dny a ne přes víkendy. O víkendech si totiž Revolut účtuje přirážku. Takže na Revolutu budeme každý měsíc směňovat české koruny za dolary a následně tyto dolary budeme vkládat na Trading212. Vklad kreditní kartou je na investiční účet u Trading212 spoplatněn 0,7%. Tento poplatek se ale dá obejít, pokud použijete tento jednoduchý trik. Vložení peněz přes kreditní kartu na CFD účet u Trading212 je totiž zdarma. Můžeme tedy peníze vložit tam a následně je jedním kliknutím převést na náš investiční účet. V podstatě tedy budeme vkládat zdarma, bez žádných poplatků. Návod, jak to udělat, je jednoduchý. Vpravo nahoře klikněte na váš účet. Místo investičního účtu vyberete CFD účet. Následně kliknete na tlačítko Vkladové prostředky a vyberete kartu. Zvolíte částku, kterou chcete vložit, já osobně budu investovat 150 dolarů měsíčně a můžete si dokonce nastavit automatické vkládání peněz, například každý první den v měsíci. To bude znamenat, že každý měsíc se vám automaticky strhnou peníze z vaší kreditní karty a vloží se na váš CFD účet u Trading212. Já osobně to ale nebudu dělat, protože nechci, abych někdy zapomněl peníze převést z CFD účtu na investiční účet. Potom stačí kliknout na tlačítko Další a zadat vaše kreditní kartu z Revolutu, kterou najdete tak, že v té aplikaci kliknete vpravo nahoře na ikonku kreditní karty. A je to, peníze jsou vloženy. Teď už je jen musíme převést na náš investiční účet. A to udělám tak, že kliknu vpravo nahoře na můj účet a následně vyberu Správa finančních prostředků. V tomto menu potom vyberu Přesun finančních prostředků, kde přesouvám peníze z mého CFD účtu na můj investiční účet. Zadám částku, kterou chci přesunout, a je hotovo. Takhle se dají vložit peníze bez žádného poplatku. Takže co budeme muset každý měsíc dělat? No, budeme muset vložit peníze na Revolut, budeme je tam muset směnit na dolary a následně tyto dolary vložíme na CFD účet u Trading212. Z tohoto CFD účtu to potom přes pár kliknutí dostaneme na náš investiční účet. Uznávám, že je to trochu komplikované. Pokud se vám to nechce dělat, můžete peníze normálně vložit přes vaši kreditní kartu rovnou na investiční účet, ale počítejte s tím, že tam budou nějaké poplatky. Jakmile ale budeme mít peníze na našem investičním účtu, tak už musíme udělat jen jeden krok. Nakoupit samotné ETF kopírující index S&P 500. Osobně rád investuji do ETF od Vanguardu s ticker symbolem VUAA. Toto ETF je akumulační, to znamená, že bere dividendy a automaticky je investuje zpět do toho samotného ETF. Navíc je obchodováno v různých měnách, takže si můžeme vybrat mezi dolarem nebo třeba eury. V tomto experimentu budu kupovat tu verzi, která se obchoduje v dolarech. Jelikož vkládám dolary, tak dává smysl investovat v té samé měně, abych se vyhnul poplatkům za měnovou konverzi. OK, jeden ze způsobů, jak můžeme toto ETF nakoupit, je prostě manuálně vyhledat tento ticker symbol VUAA, kliknout na to ETF a kliknout na tlačítko Nakoupit. Zvolit částku, za kterou chci nakoupit, v mém případě 150 dolarů, a kliknout na Nakoupit. Tohle bych mohl dělat každý měsíc a nezabere mě to moc času. Druhá možnost je využít koláče u Trading212, kde vytvořím koláč, který obsahuje pouze tohle jedno ETF. A následně si nastavím automatické investování každý měsíc. To znamená, že automaticky každý pátý den v měsíci se mi nakoupí toto ETF za 150 dolarů. A jediné, o co se musím starat, je, abych toho pátého měl na svém investičním účtu alespoň 150 dolarů. Ten samotný nákup už mě potom provede Trading212 automaticky. Takže osobně bych chtěl investovat 35 let s tím, že každý měsíc budu přispívat 150 dolarů. A pokud se bude opakovat historická návratnost tohoto ETF, tak bych za 35 let měl mít 828 tisíc dolarů. To je velmi solidní částka. Historická návratnost ale neurčuje návratnost budoucí. A nikdo netuší, co bude za 35 let.
OK, jakmile jsem ze vším spokojený, můžu kliknout na tlačítko Další a následně kliknu na tlačítko Fondovat koláč, což je jenom špatný překlad z angličtiny. A asi by to mělo být něco jako investovat peníze. Následně vybereme způsob, jakým chceme investovat. A jelikož už víme, jak dostat naše peníze na náš investiční účet zdarma bez žádných poplatků, můžeme zvolit peníze z našeho účtu. Stačí kliknout na tlačítko Volné prostředky a automaticky by to mělo brát peníze, které budeme mít na našem investičním účtu a dávat je do tohoto ETF. A nejlepší na tom je, že je to úplně zdarma. Takže super, máme hotovo. Jelikož jsem nastavil ten svůj investiční koláč, takže mě to automaticky bere peníze z mého investičního účtu, jediné, o co se každý měsíc musím starat, je, abych ty peníze na tom svém investičním účtu měl. Takže si jen nastavím na svém telefonu upozornění, abych hned na začátku měsíce vložil $150 na svůj účet u Trading212 a mám hotovo. Celkově mi to tedy zabere asi 5 minut měsíčně. A věřím, že to dokáže úplně každý. A pokud se tomuto ETF bude dařit tak, jak se mu dařilo v minulosti, v 61 letech půjdu do důchodu s $828,000. Pouze z tohoto experimentu. Jestli tomu tak opravdu bude, teprve uvidíme. Nicméně už dnes můžete dát odběr, aby vám žádný update tohoto portfolia neutekl. Investování do S&P 500 je nejen jednoduché a pohodlné. S největší pravděpodobností to bude mít pro investora lepší návratnost než vybírání jednotlivých akcí. I nejlepší investor na světě Warren Buffett doporučuje průměrnému investorovi nakoupit nízkonákladové ETF kopírující index S&P 500. A drtivá většina profesionálních investorů nedokáže zajistit lepší návratnost než tento index. Spousta lidí začne investovat a myslí si, že jsou experti, že jsou schopni vybírat jednotlivé akcie. Ale tak to prostě není. Studie za studií ukazují, že index S&P 500 s největší pravděpodobností dokáže zajistit lepší návratnost než průměrný investor. A v tomto videu jsem vám ukázal, jak ho můžete koupit krok za krokem. Díky moc, že jste se dodívali až sem. Like na tohle video je zdarma a pomůže mi ho dostat k více lidem. A na oplátku tady máte citaci od Warrena Buffetta, který říká: nejdůležitější vlastnosti investora je temperament, nikoli intelekt. Díky moc všem Patreonům a členům na YouTube za podporu a uvidíme se příště.